Takže čich lidí, vítám vás u dalšího videa. Po dlouhé době tady to video vlastně bude, jak se vlastně strojím na akci a vlastně co nosím ve vestě, prostě jakože co si beru do vesty, když si neberu baťoch. Už mám na sobě tyhle kalhoty a teďka si budu brát, teďka si budu brát tuhle bluzu. Tak, zapnu knoflíky. Tak, bluza. A teď se obvykle na tady tu bluzu beru vestu. To už jste mohli vidět v nějakých mých videích, zaostří. Jo a takhle to vlastně vypadá, jak jsem dělal ten unboxing na ten odhazovák, takhle to vypadá. A pak mám ještě na zádech připevněný ten camelback. Tak. Počkat, tady na té straně to musím rozepnout. Aj. A kde to mám? Já jsem to zavřel do toho. Tohle to je jediný, co mě na té vestě fakt, že štve, že se to blbě takhle zapíná, tyhle. Co si teďka do té vesty beru? To je tady. Beru si do toho kuličky a 2 zásobníky. Tak. Tady v tom jsem takovéhle drobnosti, prostě nějaký pásky, předpažby plastový, nějaký kapesníky. Jo a ještě si v tom nosím tyhle kuličky. Já předpažbu nemám, protože to vlastně nebudu potěhu. Dám si tam takhle kuličky. Tak. Pak
když je docela, jakože když hrajem třeba v uzavřeném prostoru, tak si beru tady tu, aby mě netrefil jakože do krku, ale teď si to brát nebudu. A když chčije, tak si beru tady ten prší plášť. A až mám vestu, tak si beru tady ty rukavice, co jsem na ní už dal taky unboxing. Už to je taky mohli vidět ve videu. A pak si vlastně beru helmu a ještě proto. A moji zbraň, M4. A M4. Tu vlastně, když třeba dostanu kill, tak si vlastně dám takhle s prochvičkou, takhle sem zasníky a takhle ji vlastně nosím. A nějak se ani dvakrát jakože nehejbe, že by mohla vypadnout, takže tady ji vlastně nosím. Možná teď vám tam dám nějaký fotky, jak to prostě na ně vypadá zblízka. Takže